manžel ví, že mám ráda květiny. My máme na chatě zahradu, ale většinou, když tam přijedeme, tak už ty kytky, které tam kvetly, uschly. Takže si myslím, že možná, že mi chce ukázat, jak vypadá kvetoucí zahrada. Překvapení, jednak při dnešním narozeninám a jednak bych těch hrozně moc poděkoval za to, že do toho jdeš se mnou, že jsme v tom spolu a že spolu dotáhneme do úspěšného konce.